Otec Pio celý život snažil se spojit s ukřižovaným. A nejenom slovy, myšlenkou, ale i připodobňoval svůj život k panu Ježíši, který na kříži trpěl. A jeho život také byl s křížem mnohdy spojen, protože viděl, že v kříži je vykoupení. Bez tohoto neustálého odkazu na kříž proto nelze pochopit dokonalost otce Pio. Nelze pochopit jeho osobu, jeho život, jeho dílo, jeho jednání, jeho myšlenky. Protože v jeho plánu je kříž skutečným nástrojem spásy pro celé lidstvo. A také i kříž stává se cestou. Cestou, kterou pán jasně naznačil, že kdo ho chce nasledovat, tak musí se vydat cestou kříže. Dnes, když vzpomínáme jeho památku, chtěl bych se zastavit u dvou věcí a upozornit na dvě myšlenky, které myslím si pro něho byly velmi takové vzácné, důležité, které určitě chtěl nám vštěpit do života. První z nich je, že Bůh může vždy proměnit zlo v dobro. On tomu věřil, svědčil o tom. Je pravda, že Bůh může i zlo proměnit v dobro, ale za podmínky, že se mu člověk bezvýhradně oddá. To bylo právě spojené se službou Bohu. Stejně tak i hříchy, od kterých nás Bůh třeba nevždy uchrání, On všemohoucí dokáže ve své prozřetelnosti proměnit v dobro jejich hřích. Pokud mu samozřejmě dovolíme. Třeba i skrze tuto službu. Podívejme se třeba na krále Davida. Král David nespáchal hřích, aby se nikdy nedosáhl té velké pokory. Jinak by nebyl tak vyzdvížen. A vzpomeňme si třeba na Máři Magdalenu. Ona by Ježíše nemilovala tak vroucně celým svým srdcem, až do okamžiku, kde se postavila pod křížem, kde právě jí byly odpuštěné všechny hříchy. Teprve toto se stalo takovou motivací v její životě, který úplně její život mění. A Ježíš by ji neodpustil, kdyby se jich nedopustila. Proto, když vzpomínáme otce Pia, tak musíme uvažovat také i o velkém milosrdenství všemohoucího Boha. On dokáže z našeho hněvu a z toho jedu, který je v nás, z té nepravosti, vysat spásné šťavy, spasitelné šťavy pro naše duše, pro naše dobro. Může to tedy také udělat i z našich trápení, soužení, starosti a zkušenosti. I to se může stát. A proto není třeba se trápit soužením, ať už jsou jakékoliv, ale jen se z celého srdce snažit milovat Boha a vše se zase v dobro obrátí. To byla ta první věc, první myšlenka otce Pia, kterou velice snažil se nějak prosázovat. A druhá, říkal svatý otec Pio, že Bůh se o vás vždy postará. To je rada. Ať se vám ona vyryje do duše. O to se otec Pio velmi snažil. Bůh je náš otec. Má tedy smysl bát se takového otce, který nás ujistí, že bez jeho vůle a prozřetelnosti nám nespadne ani vlas z hlavy? Uvidíte, že když si takto uspořádáte svůj život, on se postará
o vás sám, sám Pán Ježíš. Však Ježíš jednou řekl svaté Kateřině Sienské, mysli na mě a já budu myslet na tebe. A zase v knize Moudrosti čteme, věčný Otče, tvá prozřetelnost vládne všem věcem. Lidé u otce Pia také hledají odpověď na otázky, které se týkají jejich existence, jejich života, možná i třeba i utrpení, bolesti, protože je to světec, který dává odpovědi dobré také pro současnost. On, i když už zemřel před několika desetky lety, může nám hodně říct do našeho života. To jeho poselství, které nám zanechal, je velmi aktuální i v dnešní době. Ukazuje, jak v době, kdy jsme poznamenáni různými těžkostmi a utrpením, třeba válkou, násilím, najít cestu k Bohu a jak to utrpení proměnit v lásku. Amen.